Ještě bychom se vrátili k tomu předcházejícímu videu. Tam jsme si říkali, co jsou to výrokové formule a jednu z těch výrokových formulí jsme si určili a dospěli jsme k takovému výsledku. A teď jde o to, že ještě my se tady s oblastí tady toho výsledku můžeme setkat s takovými základními pojmy. Já jsem je vypsal sem dole. V podstatě dá se říct, že asi pro nás bude důležitý jenom jeden z těch tří pojmů. O co jde? Jde v podstatě o to, že ty výrokové formule se ještě nějak označují podle pravdivostního ohodnocení, znovu tady podle toho. Pokud vlastně tady všude máte jedničky, tak se tomu říká, že jsou to takzvané tautologicky pravdivé výrokové formule. Zkráceně se tomu říká tautologie a znamená to právě to, že teda tady máte samý jedničky. V podstatě se to zpravidla popisuje tak, že ta tautologie jsou určitý výrokový formule, které pro libovolné pravdivostní hodnoty výrokových proměnných nabývají pravdivostní hodnoty 1. Což je zajímavý. Když si to jakoby trochu rozebereme, že teda tautologie jsou nějaký výrokový formule, třeba tato, a je to vlastně formule, která pro libovolné pravdivostní hodnoty, tady jsme začínali s různýma kombinacemi těch pravdivostních hodnot, nabývají pravdivostní hodnoty hodnot 1. To znamená, tady prostě dostaneme jedničky. Tady tomu se říká vlastně takzvaná tautologie. Potom máme takový mezistupeň, takový druhý stupeň, to znamená, to jsou někdy pravdivé ty výrokové formule. Jak říkám, prostě někdy můžou nabývat jedničky a někdy nuly. To znamená, tady prostě pokud se nám tady budou střídat jedničky a nuly, tak to jsou někdy, říká se jim někdy pravdivé výrokové formule. A potom máme takový ten druhý extrém, to má tu třetí možnost, to jsou kontradiktoricky nepravdivé, to znamená, to jsou ty, které jsou vždy nepravdivé. Zase, je to v podstatě to samé, máte nějaké hodnoty a pokud vám v podstatě tady vyjdou samý nuly, tak se tomu říká, že jsou kontradiktoricky nepravdivé, nebo zkráceně se tomu říká kontradikce. Tak, tady se tomu ještě zkráceně říká tautologie. Ono, proč to tady říkám? Já v podstatě, když jsem se díval zpátky do svých středoškolských učebnic a poznámek, tak jsem se tam setkal právě s takovými úlohami, kdy byla zadaná nějaká podobná takováhle výroková formule a byla u toho otázka. Zjistěte, jestli tato výroková formule je tautologií. To znamená, jestli prostě tady vyjdou sami jedničky. Ono jde o to, že vy, i když to dokážete takhle prostě určit a dospějete tady k tomu výsledku, tak pokud nevíte, co to je tautologie, že tadyhle prostě musí být jenom sami jedničky, tak vlastně nedokážete na tu otázku odpovědět, jestli to je tautologie nebo ne, a oni vám pak prostě zadají za pět, že jo. Takže jde vlastně o to, že asi ta tautologie pro nás bude asi to nejdůležitější označení. Nikde jsem se nesetkal v tom, že by po mně na střední chtěli nějaký kontradiktoricky nepravdivé výrokové formule, nebo ani s tímhle tím druhým někdy pravdivé výrokové formule, ale prostě vždycky dali nějakou výrokovou formule, ptali se to tautologie nebo není. Jo, a tím to haslo. Takže pro nás je důležité hlavně vidět, co to je vlastně ta tautologie. To znamená, když nám prostě tady vyjdou jedničky, nebo jinak řečeno, můžeme říct, že vlastně tohleto, tahle výroková formule je tautologie, protože nám tady vyšly samý jedničky.